Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Moc krásný večer, vážení posluchači, je 19 hodin 4 minuty skoro, úterý 19.11. A protože úterý, tak nás tady oba dva máte opět a zase. Já jenom tady si stáhnu trošku tohle, tak už je to dobrý. V dnešním pořadu budeme pokračovat v tom, o čem se mluvilo minule, což je bardo, astrální realita, život mezi životy. Bude to jakési dokončení. No a nesmím zapomenout, že na závěr, nebo ani ne, možná na závěr potom to, až to dokončíme, tak bude meditace. Možná předtím ještě byste mohli případně volat, udělat takové okýnko pro vás, protože ukončíme to téma a vy byste měli mít, patrně pokud jste dobře poslouchali, a nebudete úplně geniální, abyste všechno věděli, tak byste měli mít jistě nějaké dotazy. Byli bychom rádi, protože už toho dneska zase tolik není. Takže využijte toho, opět říkám to velmi často, využijte toho, volejte telefon 608 12 14 19, ale až potom, až se skončí s touto přednáškou částečnou dneska, s ukončením toho tématu. Ještě já myslím, ale že je možné volat i v průběhu. Jo, tak, anebo no. To i v průběhu, Míra to upřesnil. Takže Míro, hezký večer. Dobrý večer. Tak, já jsem se rozkecal, ty jsi byl nadržený, aby si mohl pozdravit, že? Dobře. Tak jo, já jsem víceméně už všechno řekl, tak nějak předtím, takže teď dáme slovo Mírovi a Míra jako vždy samozřejmě začne perličkama, nebo perličkami, jak je to správně? Perličkami nebo perličkama, Míro, správně, jak je to? Já myslím, že perličkami. Perličkami. Tak Míra začne perličkami. Správně. Když já nevím, jestli je tady perličkama. Ne, tam je, já se pamatuju právě jako právník, že bylo oběma smluvními stranami. Ano. Ale bylo tam oběma smluvními stranami, jo, takže ono je to takové. Ale spíš perličkami. No. Dobře. Tak český premiér Andrej Babiš dnes ráno zahájil svou oficiální návštěvu Ukrajiny. Premiér se již setkal s ukrajinským protěžkem Oleksijem Hončarukem a opakovaně podpořil územní celistvost a svrchovanost Ukrajiny. Samozřejmě včetně Krymu. Ano. Odsoudil anexi Krymu. Ano. Babiš mimo jiné ocenil protikorupční kroky nové ukrajinské vlády. Škoda, že nevyjmenoval, protože ty nikdo nezná. Tak není problém něco ocenit, když nevíme, o co jde, že? Tak tím se nějak neublíží, neuškodí, tak no, proč ne? No, neznáme. Ne, tak samozřejmě neznám detailně situaci na Ukrajině, ale to, co se člověk dovídá, tak jako s bojem proti korupci to má hodně daleko. No, ostatně, to tam je, no. Ne, že bychom na tom u nás byli tak dalece, o tolik lépe. Jasně. Dneska jsem zrovna četl o tom, jak je ten web, ten hlídací pes, jak ho využívá česká televize, že jo? Ano. Tak manželka toho hlídacího psa, teda to muže, co to tam dělá, tak má několik velice zajímavých kontraktů s radnicí Prahy 5, ale nikdo nemůže dohledat ani smlouvy, ani co bylo vykonáno, ani faktury, nic, jenom se prostě proplatilo asi 1,2 milionu. Dobrý. Tak já nevím, co na tom tak nemožného. Koukně se česká televize má kontrakty teda. Ne, to ne, tam, že je to zajímavé, že
Je to manželka hlídacího psa, No jo. jistě, jistě, říkám česká Ale televize. manželku si neuhlídal ten Ne, pes. hlídací pes se neuhlídá manželku. Jasně. No tak... To nic, no. Já jsem chtěl říct, že prostě tohle to je normální, že... Ne, to já jako nechci tvrdit, že to ale bylo jenom, že si neuhlídal ale, manželku. Tak. Ale že prostě jo, rozumím. Hlídací pes, kterého používá česká televize jako... Hele, třeba ani nehlídal, naopak. Naopak. Poňoukal, aby to dělala, že jo, protože to no jsou... No tak on se nějak zrovna té době ten hlídací pes, já teďko nevím to jméno, zrovna pracoval na té radnici Prahy 5, takže to je taková no, tak okolnost. Tam připravil a je to. A teď už lídá. Teď už lídá. Tak jedeme tak, dál. Tak, pokračoval. Hončaruk, to je ten předseda ukrajinské vlády, zopakoval názor ukrajinské vlády a označil plynovod, ten... Nord Stream asi, že? Ten Nord Stream, no. Za hrozbu pro bezpečnost nejen Ukrajiny, ale i celé Evropy. Mm. Mě by zajímalo, jak by to logicky doložil, v čem to ohrožuje bezpečnost Evropy. Že bude mít plyn, nebo... Ne, že bude mít ruský plyn. Bez problému. No, jo? A to je to nebezpečí, protože se staneme podle nich závislí na ruském plynu. Kdyby to bylo přes tu Ukrajinu, by to ani tak moc nevadilo, víš, protože to byste to mohli přikrádat a různě platit za to by museli a to by ani tak nevadilo moc, jo. Ale protože ale to... Ale jestli ten ruský plyn nějak nebezpečně nebude útočit na psychiku obyvatel Evropy. No, to možná taky. Nějaká hybridní hrozba, že by to byla. Kdo ví, člověče, co se o tím skrývá. To víš, americké je bezpečnější, to je jasné, to je bez debat. Tak. Kalousek také v neděli 17. listopadu okolo 10. hodiny ráno zavítal na Národní třídu v Praze, aby uctil památku. K překvapení všech ho však lidé vroucně vítali a dokonce skandovali Kalousek na hrad. Ano. Poslanec za TOP 09 poté přiznal, že když slyšel národ pokřikoval Mirek na hrad, měl vlhko v očích. Ano, ano, ano. Já nevím už teda, já počkej, jsem teda bývalý Pražák, jo. Počkej, ale Míro, počkej. Co si ty lidi teda o těch Pražácích časem pomyslej, už nevím. Ty jsi to neřekl celý, protože to bylo někde, já to tady před chvilkou někde čet, že tento dav, který později teda takto vítal já Kalouska, vím, tak napadl Klauze mladšího, a nadával mu do zrádců a moskevských děvek, nebo co? Putinových děvek. Ne a, moskevských, to je tak, rozdíl. Putinových děvek a podobných záležitostí, aby v zápětí se vrhnul na Kalouska. A Mirek na hrad. No. A Mirek na hrad, tak. Jestli teda nemysleli náhodou mě? Jestli nemysleli tebe. Ne, opravdu tohleto jako... Nic, to už, no, to jako... no já myslím, že i Pražáci si získávají z zbytku národa čím dál větší oblibu a někudáci, spousta jich je v tom absolutně neviněno. Já už to říkal dávno, když to tak chtí všechno, sakra, tak ať se odtrhnou od té republiky a ať zůstanou jako Praha, jako je Vatikán, tak ať zůstane Praha, jo, a ať tam mají všechno svý. Ty úřady a všechny ty neziskovky a instituce by je tam určitě uživily a my bychom ten zbytek té republiky měli od nich pokoj, nikdo by nám takhle to... A bylo by zlatě, no tak... To asi to není tak jednoduché. Asi to není tak jednoduché. A to nejde, to asi by nešlo. To by potom někdo mohl si vykládat všelijak. Dobrá. Pokud je jeho možnou kandidaturu na hrad, uvedl Kalousek, že v příštích voleb se jako kandidát určitě nezúčastní. Určitě ne v těch příštích prezidentských volbách. V té přímé volbě je mnohem důležitější, než kolik lidí si vás velmi přeje mít prezidentem, pro kolik lidí je to zcela nepřijatelné. To má pravdu, ale aspoň vidí trošku tu realitu. No. Poněkud nadhledem pak doplnil, že ani neví, zda bude za 2 roky ještě naživu. Asi nějak ta jeho životospráva není taková, aby si byl jist, že by za 2 roky nežiju. Ale pak jsem ještě tam bylo o nějak ty příznivci a velká příznivkyně Miroslava Kalouska
je senzibilka Jenny Novak. Ta musí být mimořádně senzibilní, teda, když obdivuje Kalouska. Jo. Ta to prostě musí, a asi si načte ty nádherné energie, co z něj jdou. Senzibilně, teda mimo smysl. Určitě. Populismus a nacionalismus, to národní sobectví a jejich dozvuky, tsunami lží, fake news a propagandy, které k nám přichází z východu, to jsou podle Halíka největší aktuální hrozby. Halík. Ano, národní sobectví, populismus a nacionalismus, to z nám přichází z východu, jsou největší aktuální hrozby. Tady není větší aktuální hrozba, nic, my to máme skvěle, že nic jiného nám nehrozí, než populismus a nacionalismus. Ano. A pak ještě pronesl větu, ale bohužel teda pravdivou. Problém není v politicích, problém je ve voličích. On to tak nemyslel, určitě. Ne, problém je ve voličích a v nevoličích, burcoval i tam, ano. Halík. Jo. Jo. No tak je to, má pravdu, že jo? Jasně, já říkám, on to tak nemyslel. Politici se snaží, jak můžou, že jo? Ale ty voliči to neocení. Ano, říkám, on to jistě tak nemyslel, ale má pravdu. Dobře. Tak pak bych doporučil Suchý má článek na Parlamentních listech. Nebo Suchý. Interview s ní. Jiří Suchý. Jiří Suchý, jasně. A tam je vidět, jak je to prostě člověk, jakoby, jak se říká o Schwarzenbergovi noblesní, ale tady je to skutečně, jak prostě se vyrovná, mluví o tom, jak ten Jiří Dvořák, jak byl, donášel STB na něj a podobně. Josef Dvořák, jak na něj jako zřejmě donášel a jak ho pozval i na nějaké výročí Kytice osmisté, když hráli a tak. Takže že prostě to zvládnul bez nenávisti, která a tam píše o tom, jak se teďko teda to, co se děje, jak ho fascinovalo, co se děje teďka v souvislosti se státním svátkem, kolik je tam nenávisti. Ale je to vidět, že to je slušný člověk stále. Jo. Ta nenávist ale je u těch, kteří tam přišli slavit. Oni přišli slavit nenávistí, protože ty, kteří se s tím nemají problém, ty, kteří se na to vykašlou, tak ty tam nebyli určitě. Tak tam přišli ti slavit, ti, kteří prostě se chtěli hádat, nenávidět. Ty tam oslavují nenávistí. Oslavují nenávistí. Ano, ano, přesně. Ale říkají si pravda a láska. Říkají si pravda a láska. Tak. To je právě kouzelný, jak je teďko opravdu všechno jako jinak převrácený. Jo? Je opravdu, já už jsem to četl, jako to jsem nevymyslel, že jo? Ale v mnoha případech stačí dát to znamenko mínus jako opak a dostáváme se skutečně tomu, jak to je. Že jo? Tak potom se mi líbilo, Karel Schwarzenberg dostal otázku, těch 30 let, jakých bylo? Karel Schwarzenberg odpověděl, různých. Na jedné straně jsme nesmírně zbohatli, což si musíme přiznat. To je neuvěřitelný. Jak je mnoho klidně. Nesmírně jsme zbohatli, což si musíme přiznat. On si přizná, že nesmírně zbohatnul. No, nemůžeš to tak brát, on už prostě není schopný domyslet to, jak by to mohli myslet ostatní. Ano? On to myslel možná dobře, jako všichni, že jsme zbohatli, ale řekl to tak hezky, že prostě přesně to šlo. No ne, tak jako můžeme říct, a ne, není to oslava současného režimu, že jsme zbohatli, že jo. To je totéž, právě to se dělá ta stálá chyba, kdyby se někdo dal práci a zjistil, jak tato zem zbohatla od roku 48 do roku 78, tak by se zjistilo, že asi zbohatla daleko víc, než jsme zbohatli za posledních 30 let. Ale je pravda, že jsme zbohatli, to jo. Ano, ano. Ale nesmírně. No, nesmírně zbohatli, ale opravdu jenom někteří. Opravdu jenom někteří, samozřejmě. Že jako celkově, nicméně celkově,
máme několik bilionů dluhu, tak to jestli je bohatství dluh, no já nevím. Já nevím. Jo, to je několik bilionů, to je, když se bere dluh občanů prostě a institucí. No je to asi 40% toho HDP snad. No ne, tak myslím ten čistý státní. To je mnohem víc. To je mnohem víc totiž, ne, že 40%, to je mnohem víc, protože, jo, počkej, HDP jo, HDP ano, já myslel teďko rozpočtu. Ano, státní rozpočet je podstatně nižší než HDP. Ano, no ale tak. Ne, tak to, ono se to užívá, že to vztahuje HDP, že USA má 100%, jasně, Řekové jasně. 170%. A Japonsko má nejvíc, to má asi 230%, jo. No, takže co si budeme povídat, ty nejvyspělejší státy jsou nejvíc zadlužený. Takže to, jestli je zbohatnutí toto, no budiš. Oni totiž o něčem jako o morálním a duševním zbohatnutí, myslím si, že oni nejsou schopní se bavit, to jako asi oni vůbec neví, co to je, tak patrně mysleli peníze a vůbec kapitál. A jestli teda dluh je podle nich zbohatnutí, no budiš. To radši nebudu mít nic, ani ten dluh. A jsem, myslím, bohatší než ten, který má víceméně všechno, ale ještě větší dluh, ne? Není to tak? Tak ale já myslím, že Schwarzenberg toho tolik nedluží. No, to nevíš, no, tak. Ne, já myslím, že skutečně on nesmírně zbohatnul. On nesmírně zbohatnul, ano, tak ale teď tě to povídám. A některý jeho blízcí teda, jako nebo kamarádi a podobně, no. Míro, ale on to tak fakt nemyslel, že jsme bohatli, jako všichni. On to já fakt vím, myslel. Jak to myslel. On nemyslel, že on sám no, ale vyznělo to hezky. No. Vyznělo to hezky. Říkám, nemůžeš mu to brát, on už není schopný domyslet, co to může mít za důsledky. Tak, hele, je tu ještě telefon, tak já vezmu telefon ještě, když už jsme tady. Myslím, že volá Čestmír, Čestmír, ahoj. Prosím tě, dobrý, jo, zdravím Zelenku, třeba i tebe taky. Prosím tě, ať tam nezapomene na to, protože já jsem se ptal teď tady 42 lidí a je tam ta zpráva, že Babiš, jak je na Ukrajině, takže že celé Česko, rozumíš, souhlasí s tím, že je to anexe Ukrajiny a že vlastně, jo, ty dvě republiky, jo, že by se měly vlastně připojit Ukrajině a ne se odpojovat, jo. Takže já už 42 lidí, když to vemu, jo, tak já nevím, proč mluví za Česko a či mluví za sebe, jo. No, předsedové vlády dost často mluví za svůj stát. Nejenom se znamená, rozumíš? Souhlasí. Míra, já jsem se teď tady ptal i v krámech a tohleto. A ne, to říká, já si souhlasím, ne, že s tím lidi nesouhlasí. To nebyla anexe, jo, no, to nebyla anexe, takže proč mluví Česko, jo, jo, když si to tam přečtete, jo, je to tam, tak Česko nesouhlasí a je to anexe a sám to tam tak řekl. Tak hele, když už mluví o anexi, ať o ní mluví. Ano, já s ním sice nesouhlasím, ať se mi nebere do huby nikdo, kdo o tom mluví. No, ale právě, ale když už, ale budiš, když už o tom mluví, a je to takovej zvyk, že mluví za všechny, tak ať jedným dechem řekne, ale ani Kosovo. Nebo ani Kosovo, jo? Tak, ano, vlastně, ano, přesně, to je to samý. Tam to nebyla a tady to byla. No tak ano, jsme u toho, tyjo, takže to je velmi důležitý, ale víš, já si zase na druhé straně myslím, že on tam něco řekne, ten Babiš, kdekoliv, nebo kdokoliv. A ty média si z toho vemou jenom to, co se jim hodí a to řeknou. Oni, nikdo nemůže říct, že lhali, ale nikdo neví, že neřekli všechno. Ano? A výsledek je přesně ten, který chtí. Zmanipulovaný lidi. Tam je i ten projev, jo, jo, takže já, jo, tak si to prosekně. Já s tím nesouhlasím, protože to je úplně, ať si mluví každý za sebe, kurník, nebo ať řekne, rozumíš mi, jo, lidi, podepište to tady, kdo teda souhlasíte a kdo ne, no, protože to je, Česko, Víš, co by bylo docela zajímavý, Míro, i ty, Český, zeptat se na to milionkařů, chlívkařů, by bylo zeptat se, jestli ty s tím taky souhlasí. Co říká Babiš? Ten milion chlívkařů, rozumíš mi, proč tam nedali na začátku, vole, jak tam Havel říká, ale nebudete tady mít... Počkej, to jsme zase dál. No. Já jenom mě zajímalo, kdyby se řeklo chlívkařům, že Babiš řekl, že souhlasí s anexí Krymu a podobně,
To oni by nemohli přinést, protože oni vlastně s tím taky musí jakoby souhlasit, ale proto to řekl Babiš, tak oni s tím nemůžou souhlasit, tak to by měli trochu problém, že? Tak to by bylo zajímavé, toto jim podsunout, tady tu otázku, jak by na to dalo. Takový paradox. Tak kluci, pokračujte dál, ale to mě fakt rozežralo, rozumíš, to je... Jo, když tady jdu a ani jeden, jo, zatímco jsem se ptal, ani jeden normálně, jo, nesouhlasí s tím Babišem ani s tou Anny, jo. Se ptáš špatných... Nebylo to, že se rozhodli se oni. Se ptáš špatných lidí, prosím tě. Jestli bydlí v Praze. Jo. Musíš taky vědět, kde se máš stát. Česká televize to ví přesně, agentury to ví naprosto přesně, kde se mají ptát, tak ty se neptej jinde, prosím tě, jo? Pak budeš mít jiný čísla než Babiš. Pavle, to je 42 lidí a všichni jsou špatný, jo? No to víš, že jo, to je jasný. No jo, jasný, dobrý. Já vím, jak to myslíš, no. Tak. Dobrý, hele, kluci, tak poslouchám dál, jo, dobrý. Tak čau, ahoj. Dobrý, ahoj. Ahoj. Tak. No, dobré, tak já budu pokračovat. Pokračuj, prosím tě. K oslavám. Oslava. Poté si vzala slovo spisovatelka Markéta Lukášková. Hezká holka je to, koukni se. Je velkou ctí, že tady mohu stát. Před 30 lety jsem na tomhle náměstí byla také, ale to by byl jen rok a 4 měsíce. Seděla jsem tátovi na ramenu a křičela jsem, ať je Havel. Zavzpomínala s úsměvem spisovatelka s tím, že vzpomínku na ten den má sice mlhavou, ale že tak je to pro ní významné. Tak je to geniální dítě. Je to naprosto geniální. V roce a 4 měsíce křičela, ať je Havel. Sice ještě asi těžko ona uměla chodit. V tom roce a 4 měsících uvědomovala, co to je. Určitě. To nebo ne, křičela jen tak. To pro ní bylo významné, si na to vzpomíná. Ano, ne, prosím tě, tak. Je to pro ní významné. Tak, takže to je úplně... No všimně si, je to hezká holka, tak to tady bylo dáno už od malička, že jo. Tak ona už určitě rok a 4 měsíce, tak už uměla naprosto perfektně mluvit. Jo, a navíc si uvědomovala, co vůbec křičí. A navíc, když už žila rok, když už měla zkušenosti s tím, takže věděla dobře, že potom, po té roční zkušenosti, věděla dobře, že ten Havel na ten hrad patří, prosím tě, proto to křičela. Ty to nechápeš, Víro, vůbec. Nechápu. Jo, no, tak vidíš, no, tak. Takhle to je, no, tak to je spisovatelka, no. Tak. Tam je docela pravděpodobný, že před tím rokem nevěděl ani tatínek, kdo to je Havel, ale to je další věc. No, pak nějak vstoupil Duch Svatý a všechno jim to vysvětlil. Naučil jí mluvit v roce a bylo to. A ona se šla křičet na náměstí, ať je Havel. No, krásný prostě, je to. Já, hele, jenom zase zamyslíme si nad tím, a já jsem si to schválně musel ověřit, tohleto. Opravdu ten článek existuje. A kde to vyšlo? Na nějakým webu, ne. Asi na Parlamentních listech. Ne. Ona je dokonce nějakou redaktorkou, tuto žena je nějakou redaktorkou, myslím, na Reflexu nebo někde tam, jako je takovej ten sluníčkářský plátek, víš, tak ona tam někde je. Takže... Ale já jsem to četl asi v těch Parlamentních listech, kde ji citovali, no. Jo. To je možný. No, tak je to docela zajímavý, co to je za ženu se zvláštními schopnostmi, tak. Tak byla geniální, no. No, už od tak, roku. Tak, budu pokračovat. Zhruba 20 studentů přenocovalo v Karolínu, aby vyjádřili nesouhlas s vedením univerzity. Požadavek zní jasně. Rezignace rektora Tomáše Zimy. Jedině jeho odstoupením se podle studentů dají začít řešit otázky klimatu. No, vidíš to, bez toho to já nejde. Se nezastávám rektora Tomáše Zimy, pravděpodobně to není úplně sympatická osoba, jak jsem měl možnost vidět fotku, ale že i odstoupením se dají začít řešit otázky klimatu, celosvětový samozřejmě, jak jinak, že jo? On byl, ten Tomáš Zima byl v jistou chvíli jako velice uznávaný těma studentama, ne? Ten byl dokonce uznávaný i v médiích, samozřejmě mainstreamových médiích, jako velice dobrý bojovník za pravdoláskarství. A najednou, člověče, se něco zvrtlo, jestli už je jim nepohodlnej, nebo co. Koukni se na to, ale já ho tam takhle dám na obrazovku, koukni se na to, on najednou má úplně negativní roli. Studenti se proti němu postavili. Co pak se asi tak mohlo stát?
že by po nich něco chtěl přeci jenom? Po studentech? Co? Jako aby studovali třeba? Třeba, nebo nějaký výsledky, nebo něco? Nevím. Ne, tak mě jenom prostě zaujala ta formulace, že jedině odstoupením se dají začít otázky klimatu. Oni to možná takhle neřekli, to jsou ty novinářské zkratky, jo, ale vypadá to hezky. Hmm. To tak, je, ty studenti, viděl jsi je, oni je tam nechali v klídku bejt, když tam okupovali tu univerzitu, no a oni za 3 dny, trochu jim tam vypli topení, asi myslím v tom kampusu, nebo kde to tam byli, no a oni za 2 nebo za 3 dny tam odsud vylezli jako spráskaný psi a byli hodní, měli hlad a byla jim zima a bylo to. No, to je, a je to, a je vyřešeno. Oni si dají příště pokoj. Teď zrovna tak stávkujou v tom Hongkongu, že jo, ty studenti, víš o tom? To je taky tak. Tam to mají trochu tvrdší. Tam trochu, no, protože nejdřív chtěli nalézt dovnitř, jo, a oni to nechtěli pustit, a teďko zase je nechtí pustit. Nemůžou ven. No, já si myslím, že když vylezou, že tyhle ty už přestanou hezky blbnout tam hezky. No, dobře, tak pokračuj. Tak jeden z předních světových dětských neurologů, doktor Bruce Perry, nedávno veřejně prohlásil, že hyperaktivita označovaná zkratkou ADHD není skutečná nemoc. Varoval také před hrozbami podávání psychiatrických léků malým dětem. Faktem však zůstává, že mnoho přidružených projevů tohoto onemocnění je možné zvládat, aniž by se u dětí vytvořila závislost na lécích. Uvedené léky totiž narušují mysl a tělo způsoby, kterým zatím nerozumíme a které dosud nebyly detailně prozkoumány. Je zvláštní, že ta ADHD se za našich mladých let nějak nevyskytovala. Jestli to třeba nebylo tím, že když jsme přišli ze školy, tak jsme flákli tašku někam do kouta a běželi jsme si tu hyperaktivitu odehrát na hřiště, do parku, popřípadně někdo na vesnici, že jo? A ono nebyla žádná ADHD? Je to tak, dneska, když ty děti jsou zavřený celou dobu v místnosti a nemůžou nic, maximálně jdou na počítač, pak není divý, že jsou hyperaktivní, že jo? Když si nemůžou tu přirozenou energii, kterou mají, vybouřit. No. Nevím, jak to je fakt, a nebo zase zlí jazykové by řekli, no ale tenkrát se ta diagnoza ještě neznala, jo? To ještě nevěděli ty doktoři, že něco takového existuje. No hlavně na to neměli léky ještě. Jo, takže teď, když mají, tak je třeba je využít ty léky, jo? Ano, no tak samozřejmě, proto se taky ty choroby vymýšlejí, že jo? Ano. Ano. Ne, je to ale hrozný, že jo, co s těma dětma dělají to. Kolik jako malých dětí, nebo dětí vůbec, kolik dneska bere léku na kde co, to je neskutečný. To fakt. Já si nespomínám, že bychom my jako děti... Já o nikom nevím vůbec. Kdyby se brali vůbec nějaké léky maximálně, tak no nějaký ten penicilín. No, nebo ten acilpirin, když bylo třeba... Penicilin, když byla angína, no, jasně, nebo tak. Jasně, jinak nic se nebralo, že samozřejmě. Neexistovalo nic. Já teda... No, dobře, tak já budu pokračovat. Tak mně se zalíbil jeden vtip, tak se omlouvám, že to není přímo perlička, ale je to vtip. Cestou na svatební obřad se stane autonehoda a snoubenci na místě zahynou. Jdou do nebe. Čekají na přímě na svatého Petra. Když přijde, hned se ho zeptají. Jestli je možné v nebi uzavřít manželství, protože na zemi to nestihli. Svatý Petr říká, no to je prvníkrát, co se na to někdo zeptá. Já to překládám ze slovenštiny, takže to. Ano. To je poprvé, co se na to někdo zeptal. Musím to jí zjistit. Snoubenci sedí v přijímací místnosti už 3 měsíce a oba se třesou, nebo oba už ztrácejí trpězlivost, když se objeví svatý Petr s odpovědí, je to dobré, v nebi je možné se... Oddat. Zasobášit. Zasobášit. Sezdat. Oddat, ano. Oddat. Pár se velmi potěší, ale mladík se pro jistotu ještě zeptá.
Svatý Petře, jen pro případ, že by nám to nějak neklapalo, by bylo možné se v nebi i rozvést. A svatý Petr odpoví, to si snad děláte srandu. Tři měsíce jsem tady hledal kněze. Víte, jak si představit, jak dlouho bych tady hledal právníka? Při rozvodu, ano. V nebi, aby to bylo jasný všem. Takže tady je vidět, že tito lidé do nebe asi jakoby obrazně moc nejdou. Míro, nejsi ty taky právník? No právě to, mě ten vtip zaujal tím, že v tomhle životě jsem právník a v minulém životě jsem byl kněz. Sice ne dlouho teda, protože tady je vidět, jsem zjistil, že to není úplně povolání pro mě, ale přece jenom jsem to vystudoval. Tady je vidět, jak je potřeba, aby ta duše, nebo jak to nazvat, že si potřebuje prostě udělat zkušenost naprosto se vším. Proto těch mnoho a mnoho životů. Proto myslím, že jsem teďko právník. Proto si teď právník, protože tenkrát si byl kněz, tak. Ano, každý si musí projít to, co potřebuje. Tím. Ano. Kdo ví? Možná, že jo. Možná, že jo. Tak. Tak tenhle vtip mohl opravdu klidně vzniknout už před 300 lety. Tam se, myslím, toho tolik nezměnilo. To bylo právě ještě, teďko se mi to vybavilo, když jsem mluvil o tom Jiřím Suchem, jak mluvil o tom, že nikoho nenávidí, že i když jestli na něj někdo něco řekl na STB, že mu to prostě nemá za zlý, protože neví, za jakých podmínek, čím k tomu byl donucený a podobně. Ale co k tomu dodal, je to, že ty lidi, kteří byli v tom STB a ponoukali a získávali ty lidi pro takovouhle činnost, tak ty přesně tyhle ty lidi mají dneska advokátní kancelář a po nich pes neštěkne. Po Nohavicovi, po Dvořákovi se média vozejí, ale po těch STBácích ty jsou v pohodě. Není to zvláštní, nebo není to zrůdný dokonce. To tak je prostě. No oni si tady to měli zažít, tak to tady zažili a vlastně oni nedělali špatně. Ne, ale že vlastně tenhle systém, co tu teďko máme, že jo, tak on se, nebo ty média, se vozejí po těch lidech, kteří skutečně, já nechci nikoho obhajovat, že jo, samozřejmě víme, že za druhý světový války, za protektorátu tady bylo spoustu práskačů pro osobní prospěch, ale bylo tady mnoho lidí, kteří opravdu k spolupráci byli pod nějakým tlakem donuceni, že jo, a asi pravděpodobně nikomu neublížili a na ty se teďko čtí špína, ale ty, co to vytvářeli, jo, tak o těch se vůbec neví, jako kdyby tu nikdy nebyli. To je právě ta zajímavý, jo. A jako o tom mluvil ten Jiří Suchý, jo, což jako je pravda, že taky jsem si uvědomil, jak je tohle to teda zvláštní a zvrácený, že se jde jenom po těch lidech, kteří, skutečně nemůžeme soudit. Jo. Já neobhajuju nikoho, jo, za to, že jako teoreticky každý člověk má svobodnou vůli, ale nevíme, čím ho donutili, jako co na něj věděli, nebo prostě je to těžké soudit někoho, nejsme v jeho, jak se říká, dokud si nechodil v jeho botách, tak ho nesuď, tomu to je indiánský přísloví. Ale ty, o kterých je to jednoznačný, že to vykonávali, jo, tak o těch nikdo neví, něm se nic neděje, nikde se nepropírají, ty si užívají advokátní kanceláře, podobné věci, jo. Možná i jiné způsoby výdělku. No. Dobře, no, tak já tady mám teďko takovou nějakou zvláštní rozsáhlý dotaz, který teda... Můžu ještě, Miro? No? Já jsem tady narazil na takové dvě zajímavé věci, které by se taky nechali říct jako perličky. Ono to je asi úplně nový, ty jsi na to ještě nezareagoval, nebo neměl možnost, nebo si to, nebo tě nějak uteklo. Tady na novinkách, na hlavně mainstreamu se píše, USA chtějí 5 miliard za pobyt svých vojáků v Jižní Koreji.
To jsem zaznamenal, no. Ta to odmítla. To je docela slušný, ne? Hele, nedávno... Ale tak to už mi nepřijde jako perlička, to už je dlouho po každém. Nedávno to chtěli vlastně po Dánsku, aby jim vlastně za tu ochranu před těma vošklivými Rusama dali Grónsko, že jo, protože prodat ne, tak vám odejte, teď přece už vás tak dlouho lídáme, tak už si to Grónsko za to zasloužíme. To jsou takový ty lidi, kteří něco pro tebe udělají, aniž bys to chtěl, oni tě to vnutí, ale v zápětí za to něco chtí. A to je neskutečné. Jak se tomu říká tady tomu míru z hlediska právnického, nevíš? Ale je to hrozný toto. To nevím. Pozor na to, je to velmi nebezpečná záležitost a prostě tady ty to dělají naprosto běžně, takový to, když je někdo jejich vazal, že jo, tak mu to udělají naprosto normálně. Takže pozor na to, aby taky po nás něco nechtěli. Ono stačilo, že za druhou světovou válku chtěli po našich vojácích, kteří bojovali za ně, za Anglii, tam zaplatit do poslední kaničky u boty všechny výdaje, jo. Takže to je další taková věc zajímavá. No nic, to jako člověk žasne, co ten západní systém vůbec dokáže vytvořit, co dovede chtít. Ale oni Korejci řekli, že jim to nedají. Takže... Já vím, ale jak vůbec tak si to oni můžou... za trest můžou odejít. No. Za trest můžou odejít, tak. A Jižní Korea se spojí ze Severní. A bude vyřešeno. A bude konečně klid, tak jak to mělo být odjak živa. Tak, to byla jedna taková věc. Druhá, i když mnoho lidí říká, že to je nesmysl, tak tady mám americké vojsko uteklo před útočícími Anunnaki v Sýrii. Nebylo to minule v Perličkách, Míro, jak jsme říkali, jak Trump, teda Putin, jak říkal, že největší nebezpečí jsou Anunnaki, pak že to je ta Nibiru a podobně. Takže tohle to asi bude přesně ono a tady je o tom celý článek, jo, jak toto. A jako se ještě někdo volá, tak já ho vezmu. Takže rovnou do vysílání vás sem dal, prosím. Zdravím Mirka, zdravím vás oba dva a chtěl jsem říct, není to náhodou tím, že ti Američané sváňou prachy, protože mají vlastně na dluhopisech vlastně prodali Ameriku už dávno Číně? Ano, tak určitě. Asi to tím bude, ale to je nepodstatné. Podstatný je vůbec to, že oni něco vnutí někomu, aniž o to, kdo stojí, a pak za to chtí zaplatit ještě, jo. To je na tomto podstatný. No třeba jim Číňani dali nož na kredit a prostě, aby nepřišli o zem, jak když to udělá Indián, tak teď se jim to může vrátit tady tak, z toho směru. To je taky možné docela. Dobře. Tak je možné se na to podívat z pohledu karmy národů, že jo, tak ta Británie, USA, nic moc bych řekl teda. Dobrý, já volám z Británie, takže mě nezavřu. Tak, mějte se, začíná se dát. Tam neumějí česky, to je dobrý. Jak do? Jak do, ano. Tak díky moc, mějte se, naschle. Británie volal, no vida, takže jsme u toho. Takže ty Anunnaki tady, že prý v té Sýrii, jak najednou opustili právě ty Američani, tak to bylo ono, že prý se tam někde objevila, zmotnila, tady píšou, 50 kilometrů on Manbidže a kráčelo vojsko obrovskou rychlostí americkému vojenskému táboru. Ano, takže to vypadá, že z tohoto měl Putin i strach, protože on neví, patrně, jestli by třeba nebyl schopen napadnout ty Anunnaki. Jo, myslím, že Rusy, by tolik nevadilo, kdyby Anunnaci napadli americkou armádu, no. Přestože Putin, tady píšou, přestože Putin nebyl vůbec rád za americkou vojenskou přítomnost severní Syrii, jeho nenávist vůči zlovolným mimozemšťanům ho přinutila varovat Trumpa před bezprostřední smrtí jeho vojáku. Představ si to. Ten Putin je ale teda dobrý, co? I když je nenávidí, tak přesto ale jako tak dokáže. Já bych zase jako byl opatrný s tím, co my víme, co je za kulisama, jako kdo jedná. Jo, těch informací toho typu, že v těch špičkách, které jsou teda i nad, třeba nad Trumpem, nevím, jestli nad Putinem, jednají ve schodě, tak já bych si nemyslel, že to je úplný nesmysl. Mm-hmm. Tak, ve vzdálenosti 15 kilometrů od tábora se Anunnaki zastavili a prý zmizeli.
No, takže takhle. Vemte si z toho, co chcete, já o tom nic nevím, ale je zajímavý, že v životě odnikať ty Američani takto se nestáhli. Rychle, najednou a z ničeho nic. Dobrý. Tak jo. A kdo jim tam pustil někdo video, to 3D video. Možný to je. Tak já jsem tady dostal takovou poměrně dlouhý mail, kterým asi nebudu teda celým se věnovat, ale otázka zní, jak prosím vnímáte korporace jako třeba bankovní a pojišťovácké. Jejich podstatou manipulace s lidmi jsou řízené kvazibytostí. Tak samozřejmě podstatou, nevím, jestli říct podstatou, ale formou práce je to manipulace s lidmi. Jak s podřízenými, tak s jejich klienty, nevím, jak to nazvat. Že by byly řízené kvazibytostí, to si nemyslím, protože tady není tady jako co to je kvazibytost. Že? Kvazibytost je jako bytost, to je nějaký program, který by musel někdo stvořit a teda by byly by řízeny stvořitelem té kvazibytosti, pokud by to tak bylo, což se nedá stoprocentně vyloučit v jednotlivých případech, ale stejně to řídí vždycky bytost. Tady dotyčná píše, že vnímá, že ty lidé, tam zaměstnanci, že jsou v současné době přeprogramováni takovou formou, že z nich již nejsou normální bytosti. Museli bychom si definovat, co to je normální, ale z toho pohledu, jak se chovají takzvaně k svým klientům, asi už se nedá úplně mluvit o normálních lidských bytostech, který mají něco jako je svědomí nebo soucit. Mm-hmm. Samozřejmě pojišťovnictví principiálně je založeno na strachu. Strachu z toho, že se něco stane. Jasně. Ale já jsem taky pojištěný. Nemyslím si, že by vložně ovládán strachem a jako co se týče auta, už se mi to párkrát vyplatilo, takže je pravda, že teda ten nátlak na ty zaměstnance je velice silný a je otázka samozřejmě, jak dalece to programování těch zaměstnanců, jak dalece je teda cílené. V tom slova smyslu z těch úplných špiček, jak ten systém je vytvořen, jak prostě ty zaměstnance vlastně jako zmanipulovat, aby pracovali tak, jak potřebují ty jejich nadřízení. Já myslím, že asi k tomu víc těžko něco říkat, protože myslím si, že tohle je docela normální a kromě toho bych radši už přikročil teda. Teď bychom si pustili písničku k vlastnímu textu a abychom měli čas i teda na ty odpovědi po té meditaci, protože ona trvá přes 25 minut. Takže kdybys byl tak hodný a pustil tam nějakou písničku teďko. Smutnější než smutný, protože nám z toho smutno z těch perliček, Míro, i když byli veselí kolikrát. Tak jedem. A nezapomeňte si kouknout na ten obrázek, který tam bude. Podívat se ti do očí,
marně sbírám odvahu. Přijít svět se dál točí. Rád tě mám, osud dveře zavírá. Já jsem sám, i naděje umírá. Rozloučení a budem každý sám. Můj život se teď mění, jen tak přežívá. Teď už jen sebrá odvahu a podívat se ti do očí. Teď už jen sebrat odvahu a vesele říct svět se dál točí. Rád tě mám, osud dveře zavírá. Já jsem sám, i naděje umírá. Posloucháte Svobodný vysílač Česko. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Prostor pro vás. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. No, byli jste dnes opět velmi rychlí s tím obrázkem. Nebylo to tak těžký zase. Co to bylo, vám říct nemůžu, aby i ty ostatní mohli ještě přemýšlet. Ale kdo z vás odpovědělo správně. No a my už začneme konečně, teda Míro, teď s tou, s tím tématem Bardo, astrální realita, život mezi životy. To vše jsou jakési synonyma, aby to bylo jasný. Tak. Takže já navazuju, pokračuju v tom minulém. Ta meditace začne kdy, Míro, asi tak zhruba? Prosím? Ta meditace začne zhruba za půl hodiny? No uvidíme, jak to vyjde. No. Jak tohle dokončím, bych jsme ji dali, aby jsme na závěr mohli nechat prostor pro ty otázky. Mm-hmm. Tak prosím. Řekl bych, že tak, jak jsou v životě lidském dva pevné, jasné, jasně dané body, mezi kterými se odehrává nepřeberné množství dějů a tvůrčích aktivit, a těmi jsou zrození a smrt, tak něco podobného je v astrální realitě. Je to vstup do astrální reality a prožitek určitého hodnocení, ke kterému dochází vždy. Pro některé bytosti, které si představují a jsou přesvědčeny, že přijdou do pekla nebo do nebe a vytvoří si vlastní představivostí peklo nebe, tak po určitém odeznění tohoto prožitku rovněž dochází k hodnocení. To je právě ta situace, kdy vlastně ty bytosti jsou pevně přesvědčený, co je čeká, a protože ta naše tvůrčí schopnost měnit tu realitu v té astrální realitě je velice silná, tak si prostě to peklo vytvoří. Mm-hmm.
A teprve, když už jsou nějak delší dobu v tom kotli a ta voda je opravdu horká a už je to pálí, tak si řeknou, já to nechci. A ono najednou ty kotle zmizejí a oni zjistí, že vlastně si tvoří tu realitu a teprve potom vlastně to přistupuje k tomu relativně běžnému průběhu toho, toho z té situace v tom bardu. Ano, proto došli k tomu poznání vlastně, že to tak je. No a v tu chvilku takovéto záležitosti mizí. Ale můžou si říct, prošli jsme peklem. Ale samozřejmě na druhou stranu něco podobného je i s tím nebem. Že jo? Taky. Že tak jako si vytvoříme teda představu nebe, jak už jsem o tom mluvil, já navazu na to, o čem jsem mluvil minule, tu představu nebe jako naše jako místo, kde se budou plnit naše nesplněná přání a tužby z tohoto života, tak i tam v okamžiku, když se nám prostě všechno bude plnit, tak nás to také přestane bavit. Protože to, co nás láká v mnoha případech, je nedostupnost určitých. Jo. Jak už jsem o tom mluvil, že jo, my jezdíme v Trabantu a toužíme po Meďákovi. No a pak máme Meďáka, nebo Rolls Royce, to už je jedno, že jo. No ale když v něm jezdíme rok, tak prostě už nás to, tak je to normální, že jo. Takže to vlastně i v té oblasti toho nebe, to odezní a pak dojde skutečně k tomu průběhu toho obvyklého postupu, jak je u těch ostatních lidí. Takže to je ten první základní bod, kdy vstoupíme teda do toho barda a prožíváme si nějaké to hodnocení, kde by se dalo říct, že to ani není tolik, ono se to nedá úplně přesně popsat, jo? Ale jako že by jsme stáli před nějakou porotou, která nám dává nějaký rozsudek, ale spíš do určité míry jsme vedeni k dostatečné sebereflexi a k sebehodnocení. Jo, to je asi tak tím především. Ale zase je to pro určité druhy, dejme to pro určitou naší kulturní skupinu, protože když tam přijdou bytosti z úplně jiné kultury, z nějakých přírodních národů nebo lidé odchovaní buddhismem nebo islámem, tak to mají také trochu jinak. Ale vždycky je tam nějaká forma toho hodnocení. Tak vždycky. Nikdy neřeknu vždycky nebo nikdy, ale. A tím druhým bodem před vstupem do inkarnace je ten, že opět je tam, nebudem tomu třeba říkat porodci, ale rádci, rada starších, tak si vybíráme roli, vybíráme si rodiče a domlouváme se s partnery, kteří nás budou provázet životem. A to je právě to docela jako to zajímavé, jak se nám zdá z našeho pohledu nepravděpodobné, že my bychom se s někým dohodli, že nás tady v tomhle životě bude trápit. Proč bychom to dělali? Jo? A někdy teda docela tvrdě, že jo? Někdy ten život je s takovým člověkem velice těžký, ale byla to zkušenost, kterou jsme si potřebovali zažít, třeba už jen z toho pohledu, aby pochopili ten princip, že to, co nechce, bylo činěno mně, abychom nečinili dalším. To znamená, my si zažijeme zkušenost, kterou jsme umožnili zažít někomu jinému, abychom pochopili, takto způsobuješ lidem utrpení. A když způsobuješ, tak vidíš, jaký to je. Že? Ale tam je právě jedna z těch opravdu jako zajímavých aspektů je ten,
jak se tam ty duše domlouvají, co si teda prožijí spolu. Tak toto jsou dva základní body pobytu v Bardu a mezi tím je život pestrý zrovna tak, jako zde na Zemi a tak, jako si zde na planetě v 3D realitě můžeme prožít život toho posledního člověka s nízkou inteligencí, který se zajímá jen o přežití, a nebo můžeme být člověkem, který má takzvané renesanční poznání, mnohé senzibilní schopnosti, nebo je vědcem a podobně, tak obdobně si můžeme prožít variabilní pobyty i v astrální realitě. Tam jsou rovněž velké rozdíly, ale opět jako u všeho upozorňuji, že se jedná o mé informace, o můj názor, můj pohled a že vše může být, nebo přesněji řečeno, určitě je minimálně částečně jinak. Protože já tady nepopisuju v celé komplexnosti, to prostě za prvé si myslím, že to ani není možné a za druhé nepochybně není to v mých schopnostech popsat to bardo komplexně. Nemám ani dostatek informací o tom. Ale já dokonce bych řekl, že ten život v tom bardu může být ještě mnohem pestřejší než zde na Zemi z toho důvodu, že my si tam tu realitu tvoříme jenom tou myslí. Tady musíme ještě něco vykonat v té hmotě, abychom to realizovali. A tam, jak už jsem o tom mluvil, tam si prostě přehráváme různé filmy, různé varianty svého minulého života, popřípadě minulých životů. Rozvíjíme se, co se mohlo, co by bylo, kdyby, jo. Kdyby Hitler vyhrál válku a podobně, jak jsou ty alternativní dějiny. Takže tam ten život je podle mě ještě výrazně pestřejší. Ale opět zase záleží na konkrétní bytosti. Protože tam může přijít, a zase to není nic jako dehonestujícího. Prostě tam přijde duše, která je na určitém stupni vývoje, jednodušší, a nemá zájem si prožívat různé alternativy, získává poznání nebo tvořit. Ta si tam prostě jenom nějak žije, získává určité informace. A není to nic špatného, je to prostě na určitém stupni vývoji. Ona zase v mnoha jiných realitách je zase třeba na daleko vyšší úrovni, než jsme my. Jo. My jsme mnoha realitách. Jo, tak jak jsem říkal někdo, v jedné realitě jsme tady to, co jsme tady, v jiné realitě jsme Hitler, v jiné Ježíš Kristus, jiné stvořitel vesmíru třeba. A v jiné jsme stroma nebo kámen. Nebo foton. Pravděpodobně to do určité míry tak je, protože opět co předpokládám, není nic jiného než model reality, model skutečnosti. Není to popis skutečnosti samotné, je to popis modelu skutečnosti, protože realita je vždy mnohonásobně barvitější a pestřejší, než aby byla popsatelná slovy ve své komplexnosti. I ten nejpestřejší a nejbarvitější popis reality, který se nám zdá jako naprostá fantazie, sci-fi, nebo dokonce fantasmagorie, zdaleka ještě nevystihuje tu skutečnou pestrost, variabilnost a barvitost té skutečné reality. Mnoho z nás při určité práci na sobě má schopnost se dostat do rozšířeného stavu vědomí a získávat informace o minulých životech. A mnoho z nás je schopno při usilovnější práci a víře ve své schopnosti dostat se k informacím z astrální reality. Já mluvím o schopnosti, ne o tom, že se to mnoha lidem daří, protože mnoho lidí si neuvědomuje, že by takové schopnosti mohli mít. Někteří lidé ani nevědí, že takové schopnosti vůbec existují. Samozřejmě jsou lidé, kteří ani neví, že by mohla nějaká astrální
realita existovat, nebo v ní nevěří. Že? To jsem teďko dostal takovou informaci, že někdo, nějaký kněz by rád vysvětlil, že inkarnace, že to jsou jenom, že jsou to dezinformace, že by nám to vysvětlil, že prostě tyto věci a že dokonce meditace takové věci, že škodí. Rád by někde se zúčastnil nějakého ze Slovenska, něco takového, jako je třeba Svobodný vysílač a tak, kdyby dostal prostor. Aha, no, vidíš to. Tak o tom nic nevím. A co myslíš, že by se měli udělat, když by se ozval Míra? No to já nevím, co bys měl dělat. No tak co si myslíš, že by se měli udělat? Dát mu ten prostor, nebo... No já Zelenka by mu ho dal, že jo? Já taky. Tak, super. Přece je na každém z vás, vážení posluchači, abyste si udělali o tom sami obrázek. Ne, na tom my vám nic nevnucujeme. Ano, je to tak, Míro, že? Akorát, že zase je to trochu podáno, což já nemám moc rád, jako vytápete, ale já vám řeknu, jak to opravdu je. Jo, tak to... No tak... Já, jestli si posluchači všimli, tak stále znovu a znovu, až už prý jsem tím otravný, někdy zdůrazňuji, že se jedná o můj názor. No, já zase říkám, že prostě to tady slyší a je na nich, co se z toho vezmou. Jestli tápou nebo ne, to já nevím. Ano, já jim říkám to, co si myslím já. No. A to je všechno. Dobrý, prosím. Takže při té jako usilovnější práci a víře ve své schopnosti se prostě těm informacím z astrální reality a z minulých životů můžeme dostat. Jsou to informace, které nám poté umožní lépe pochopit náš současný život. Můžeme získat informace o dohodách, které jsme učinili s některými bytostmi, o tom, co si spolu máme prožít, odžít. V mnoha případech nám to také umožní lépe přijímat nebo vůbec přijmout některé životní události a dokonce i některá naše životní rozhodnutí, naše životní reakce, případně i některé naše negativní emoce a negativní myšlenky, které jsme nezrealizovali jenom z toho důvodu, že nám za ně hrozil trest. Říkám, už jsem o tom mluvil častokrát, tím, že nemáme přístup k svým minulým životům, tak třeba nechápeme, že na některé věci reagujeme vyloženě negativně. Jo. Až teda bych se dalo říct jako nepřiměřeně. Já vím, že jsem od, já snad můžu říct, útlého dětství jako měl negativní vztah k církvím a jako to ideologii církví k těm nám různým formám náboženství. A teprve, když jsem teda zjistil, že jsem byl v tom minulém životě kněz a že jsem něco pochopil a musel jsem toho nechat, aby mě neupálili, tak jsem si uvědomil, proč to mám. Že jo? A mnoho lidí má určitou averzi, nedůvěru k někomu nebo k nějakým teoriím a náboženstvím. Jo, někdo může mít třeba, znám takové lidi, kteří mají vyloženě, jako bych řekl, až pod kůží vrozenou averzi k socialismu nebo komunismu. Jo. Mm. Já znám lidi, kteří už stačí říct s... A už jsou proti, jo. Ani člověk nemusí nic dořít. A když jsem v jednom případě prostě jsem se k tomu dostal, tak jsem zjistil, že dotyčný si prožil jako nepříliš pěkný život na Sibiři, že jo.
Někdy počátkem, někdy teda v Rusku v tom po té velké říjnové socialistické revoluci. Že? Takže, ale my, ty dotyční ani nevědí, proč to je. Že jo? Ale samozřejmě, protože, jak už jsem několikrát řekl, Bůh nám dal rozum, abychom si vysvětlili svoje iracionální jednání, tak prostě si to vždycky zdůvodníme, protože samozřejmě důvody se najdou, co je špatného na socialismu. Ty naopak, co jsou jako velký obdivovatelé, tak si zase najdou důvody, proč je dobrý, protože ono oboje platné z určitého pohledu, že jo. Takže z tohle pohledu si myslím, že je vhodné, když člověk má ty znalosti, protože pak může i jako lépe se orientovat v tom životě a předpokládat, jak se může zachovat v určité životní situaci, protože ví, jaké jsou příčiny, jak by se zachoval. Jo? A případně i jim předejít negativním myšlenkám, které nás samozřejmě až na absolutní výjimky, u kterých teda nevím, občas všechny ovládají. Jsme schopni i díky tomu pochopit, kdo vlastně skutečně jsme a jaká je naše role zde v tomto okamžiku na této planetě. Protože když se vlastně dostaneme k té informaci, jakou roli jsme si zvolili, co tu máme dohrát, bavím se o tom, že jsme předminule dělali meditaci na zjištění životního úkolu, tak když si uvědomíme, jakou roli jsme si vybrali, co si tu máme teda odehrát, nebo čemu máme popřípad, protože v současné době je tu skutečně poměrně dost bytostí, duší, které přišly se účastnit toho transformačního procesu s tím, že mu přišli napomáhat. Tak když si to prostě člověk zjistí, uvědomí, tak potom má ten cíl, tu cestu před sebou daleko jasnější a netápe a nekličkuje, protože ví, ano, tohle je můj úkol. Jo? Takže samozřejmě my se nedovíme úplně přesně detaily, nedovíme se to, že pozítří máme být v 7 hodin tam a tam, protože tam bude někdo, koho potkáme a ten změní náš osud tím směrem, který bychom chtěli, ale ty základní obrysy se o sobě dovíme a to nám pomůže, že jo. A to tež samozřejmě je i ve vztahu k ostatním lidem. Jestliže se dovíme, že jsme si s někým domluvili, že si tady něco spolu odžijem, protože ty předchozí společné životy se nám úplně nepovedly, tak třeba jsme potom výrazně tolerantnější k tomu člověku a chápem třeba, když máme tu informaci, že jsme v minulém životě ubližovali a že jsme se domluvili, že on bude ubližovat nám, tak naše schopnost chápat jeho pohnutky a být daleko tolerantnější k tomu člověku, jak se chová a třeba mu předat poznání nebo lásku mu posílat tak dlouho, až se ty, já bych to řekl, až nepřesně, ty karmické váhy, až se nějak vyrovnají, tak prostě je to, co nám v životě pomůže určitě. Role, které jsme si sami zvolili, že jo? Je skutečně nepřeberné množství forem našeho pobytu v astrální realitě, které nám přispívají k chápání našich životů současných, minulých i budoucích. Faktem je, že na rozdíl, dejme tomu, od nějakých těch minulých životů, do toho barda se dostává přece jenom a ty informace z barda se dostávají obtížněji. Asi výrazně obtížněji. V podstatě teďko nebudu mluvit z mých vlastních zkušeností, ale z toho, co jsem si o tom přečetl, tak to tam snad bylo vždycky jenom teda pomocí hypnotické regrese. Protože člověk se tam dostává sám
nějak výrazně hůř. Mně se to nějakým způsobem povedlo, ale nemůžu říct, že bych tam měl nějaké detailní přesné informace. Forma naší existence, učení, poznání a rozvoje v bardu se odvíjí od momentální úrovně frekvence vibrací duše. Míněno od momentální, kterou máme v tom okamžiku, kdy jsme v tom bardu. Tam prostě ta duše má vždycky úroveň frekvence vibrací. Postupujícími životy a reinkarnacemi se zvyšuje, nebo taky někdy snižuje, když se nám ten život nepovede. A od toho se odvíjí ta naše forma existence v tom bardu. Vše se odvíjí od výše frekvence vibrací a dosavadního poznání, takže někteří to mohou prožívat vyloženě jako školu dle jejich poznatků z předchozích inkarnací. Jsou tam prostě třídy, učebnice, knihy, samozřejmě ne knihy, jenom v tom našem podání, třeba se tak, jak je to popisáno, kniha se odevře a tam se odehrává příběh, který může měnit nebo do toho příběhu přímo vstoupit, zažívat si ty emoce, nedívat se na to jenom jako na film. Například lidé západní civilizace, kteří jsou zvyklí na školu a na všechny formy učení, se opravdu mohou učit v učebnách a ve školních budovách. Protože to tak jsou na to zvyklí, tak to prostě vnímají, prožívají. Někteří to však mohou vnímat a vnímají úplně jinak a prožívají a učí se formou příběhů, formou vytváření filmů. Když tam například v současné době přijdou indiáni z amazonských pralesů, kteří nikdy školu neviděli, neviděli televizi, tak se určitě učí úplně jinou, nebo film neviděli, tak se učí úplně jinou formou hry, tak jak jsou na to zvyklí a získávají postupně určité informace. Oni třeba, když tam nevidí porotu, ale mají tam nějakého manitua, nebo tam mají nějakého šamana, nebo něco podobného. Že jo? A neučí se z knih, protože oni knihu nikdy neviděli. Neprojítej si tam obrazy z jejich života na jakési obrazovce, protože obrazovku nikdy neviděli. Jo? Ale zase to můžou mít jako pestřejší v tom, že oni to nevidí jako 2D, oni to vidí jako hologram, protože oni jsou zvyklí jenom na tu 3D realitu. Nejsou zvyklí něco vidět na placatelný monitoru. Že? Já jenom o tom mluvím, že tam je to skutečně jako velice rozmanité, že bychom se neměli nechat ovlivnit jenom tím, na co my jsme zvyklí. A samozřejmě jsou tam i bytosti velice, velice rozmanité, zdaleka nejenom bytosti jako lidské, které se nevrací na své planety, ale na plánovle si tady více těch inkarnací. Myslím si, že v knihách, které byly napsány o bardu, ale ne, já jsem toho tolik nepřečet, jo, ale čet jsem něco na internetu, autoři vycházejí do značné míry z toho, že byly prováděny hypnotické regrese s určitou relativně úzkou skupinou lidí stejně orientovaných, zvyklých na určitou kulturu a náboženství. A to podle mě ještě docela úzká skupina, protože to většinou jsou teda Američané nebo Evropané. A zase ještě i z toho, když řekneme Evropané nebo Američané, je to poměrně široký pojem. Ale já teďko nechci zase, aby to znělo nějak rasově, ale kdybychom si vzali třeba poměr počtu obyvatel v Česku, to znamená jako Slovanů a třeba Romů, kolik z Romů podstoupilo třeba regresní terapii. Jo? Myslím si, že percentuálně to... A to není nic rasově znevažujícího, ale prostě je to určitá skupina lidí,
přesto, že jsou to Evropani, já proto jenom mluvím, že zase jsou to Evropani spíš určitého druhu. Tím nechci říct, že nikdy žádný Rom nepodstoupil regresní terapii, ale určitě v poměru v počtu obyvatel daleko méně, než teda je těch Čechů, Slovanů, Moravanů a Slezanů, abych se nikoho nedotkl. Aby byl získán. Takže tam je to ovlivněné samozřejmě určitou kulturou, náboženstvím, tím morfogenetickým polem určitým. Aby byl získán komplexnější obrázek míněno o té astrální realitě. Asi by bylo vhodné provést hypnotickou regresi do barda i s přírodními národy v Africe, v Amazonii, s lidmi nábožensky orientovanými na islám, buddhismus, Číňany, Indii, Japonci či Eskimáky a tak dále a tak dále. Pak bychom pravděpodobně dostali mnohem komplexnější a nepochybně i barvitější obrázek o astrální realitě. A to ještě pořád mluvíme pouze o astrální realitě, která, nevím, jak bych to formuloval, astrální realitě v souvislosti s planetou Zemi. Protože samozřejmě jsou astrální reality mnoha dalších obývaných světů, které zase jsou specifické vzhledem k specifičnosti té konkrétní planety, tamního způsobu života, náboženství, filozofie a podobně. Mimořádně zajímavé by pro nás mohly být i hypnotické regrese s bytostmi, které jsou inkarnovány poprvé či podruhé na naší planetě a pocházejí z jiných hvězdných soustav či dokonce z jiných realit. A já osobně vůbec nepochybuji, že takový tady jsou, protože si myslím, že některé z nich i jsem potkal, co by teda fyzicky, jako lidi, jako lidské bytosti, zde žijící, po případě s některými jsem se dostal do komunikace při odvádění přísedlíků jak ve formě teda přísedlých duší. Takže tam bychom mohli získat velice zajímavé informace, protože oni v předchozích inkarnacích byli na jiných planetách a mohli bychom dostat informace o tom, jak vypadají barda nebo astrální reality na jiných planetách. I když si myslím, že v případě humanoidních bytostí by se to zase tak dalece nemuselo lišit. Ještě daleko zajímavější by mohlo být, kdybychom zjistili, jak vypadají vrstvy astrálních reality takových bytostí, jako jsou třeba stromy, a že to jsou bytosti, které mají rozvinuté vědomí a inteligenci. Ale nemám sebemenší představu, jak udělat hypnotickou regresi se stromem. Ale mohli bychom udělat hypnotickou regresi s lidskou bytostí, která žila na planetě, kde jsou pouze třeba rostlinné formy života. Já jsem dělal regres se synem, který skutečně pobýval na planetě, kde ty bytosti prostě, on byl něco jako vědec, jako konstruktér, a oni vlastně pěstovali létající stroje nebo výrobní stroje. To všechno bylo rostlinného původu. Jo? Takže třeba i s takovými bytostmi by se dalo, nebo s někým, kdo teda v některé z těch minulých inkarnací byl na takové planetě, by se dalo třeba podniknout hypnotickou regresi, jak to vypadá
v tamním bardu. Ono těch možností, to poznání, co bychom mohli získat, je mnoho a mnoho. Nedá se samozřejmě vyloučit, že stromy, když se teda vrátím k těm stromům, že stromy jako takové si uchovávají podstatně více informací o bardu, o astrální realitě, než máme my. Nevím, jak udělat hypnotickou regresi se stromem, ale je možné, že stromy si o minulé životy a třeba informace o tom bardu mají těch informací v běžném vědomí daleko, daleko více a samozřejmě pak je možné telepaticky se spojit s vědomím některého stromu a zkusit tuto informaci získat. Vědomí stromů, aspoň doufám, nepodléhá tolik cíleným dezinformacím jako vědomí lidských bytostí. Výzkum v této oblasti by mohli provádět senzibilní lidé, kteří dokáží komunikovat i s bytostmi, jako jsou stromy. Pravda je, že si myslím, že už jsem si občas i trošku s nějakým stromečkem povídal, ale spíš to bylo na úrovni výměny energie ze srdeční čakry do srdeční čakry, nebo už jsem o tom tady mluvil, že když jsem obejmul jednou jeden strom a posílal mu lásku, tak mi poděkoval, že už se mu hodně dlouho nic takového nestalo. A ten strom, to je ohromný strom, ten tady je třeba 200 let. Ale že bych s ním dokázal komunikovat, abych se mi podařilo získat informace, jakém bardu pobývají stromy, to se mi teda asi jen tak nepodaří. Myslím, že by to bylo velmi zajímavé. Ono je vůbec takových zajímavých věcí, které bychom ještě mohli poznat. Je ještě mnoho oblastí teoverza, které jsou námi lidmi neprobádané. Dokonce si myslím, že ty oblasti, které jsou lidmi probádané, to je tak nepatrný zlomečičíček, že to snad ani se nedá vyjádřit matematicky. Bylo by to žádná celá a hodně nul a pak nějak někdy potom nějaká jednička. Dokonce se to ani nikdo jako nepokouší. Myslím třeba v té oblasti těch stromů, aspoň o tom nevím možná, že jo. A to ještě jsou samozřejmě oblasti, o nichž ani nevíme. Jo? Ale mám na mysli jenom ty oblasti, o kterých víme. Doporučuji vnímat a přijmout to, že existuje vzájemná koexistence astrální reality a naší 3D reality. Dochází zde k výraznému vzájemnému ovlivňování. Není to snad tak, že by astrální realita, naše příprava na tento život, ovlivňovala přímo naší realitu, ale i to, co my zde prožijeme, zpětně zase ovlivňuje astrální realitu. A to se děje neustále. Ono vše se vším souvisí a na sebe vzájemně působí. Je otázka toho, že i ty lidé v té astrální realitě nám mohou předávat informace, což samozřejmě je bezesporu způsob ovlivnění naší reality. To znamená, ať se nám to nemusí zdát, i náš současný život, ještě než se tam vrátíme, tak tento současný život i život všech lidí na planetě ovlivňuje astrální realitu ve sféře planety Země a obráceně i astrální realita ovlivňuje tuto naší 3D realitu. Tak a teďko na závěr už jenom. To, co v naší 3D realitě chápeme jako osud a někdy i těžký osud, který se nám zdá být nespravedlivý, je vlastně to, co jsme si do značné míry naplánovali při pobytu v astrální realitě a měli jsme k tomu nepochybně závažné důvody, protože jinak bychom si ho asi nenaplánovali.
pochopením tohoto principu, že náš lidský osud je svobodná vůle duše, nám umožní mnoho věcí pochopit a přijmout a případně i z tohoto pochopení vyjít a změnit sebe sama a žít vědomně. Tečka. No, krásný. Tak jsme to zvládli, myslím, akorát. Jsou tu sice nějaké otázky, ale já tak nevím. Tak je necháš po té meditaci. Jestli, no, ale to bude zajímavý, no. Meditace má 25, 26 minut skoro. No, takže to akorát tak něco zbyde. No, dobře, no. Tak já myslím, že to bylo lepší teď, Míro. A tu meditaci nechat dojet do konce. Pak budeme takový no ne, já vím, ale když teď odpovídá otázky, tak to potom nestihnem třeba. Ale tak asi povídej, jo. Zkusím je to. Hele, zajímalo by mne, jak Bardo hodnotí své životní skutky, například třeba takový Hitler. Jo, mě by to zajímalo taky. To je docela zajímavý. I když, jak se říká, tak přeci každý má tady svou roli. On měl, roli, no. On měl tamtu, no, tak ano, bohužel. Měl svoji roli, určitě. Takže asi nic jiného. Pokud je nám tvořena naše realita na základě našich myšlenek, v ně zmotněné vidíme naše vlastní myšlenky, je teda možné, že lidé, kteří nevěří jiným myšlenkám, tuto realitu také nikdy neuvidí ani nezažijí. Například, když lidé nevěří na reinkarnaci, tak ji nikdy nezažijí. Ne, samozřejmě, už jsem o tom mluvil, náš svět ovlivňujeme našimi myšlenkami, ale je tady mnoho bytostí. A všechny tyto bytosti dohromady tvoří realitu. Netvoříme si ji jenom sami pro sebe. Tvoříme ji v souhrnu s dalšími bytostmi. Tak, hele, to je asi tak všechno, co jsem tady měl. Jiné ty otázky jsou buď dlouhé, anebo takové nic moc věci, a my nemáme fakt čas. Tak já bych tam dal teď jednu krátkou písničku, a ono to akorát vyjde, a pak dáme tu... A nechceš jí dát rovnou tu meditaci, a pak když tak odpovědět otázky? Tak, dobře, no, tak jo... Já totiž mám trochu problém, jak to tady udělat, ale já to jak vymyslím. Takže jdeme rovnou do meditace. Meditace na srdeční čakru s minulými životy. Pomalu zhluboka dýchej, plně se koncentruj jen na svůj dech. Přímo fyzicky vnímáš, jak proud vzduchu proudí do tvých plic při nádechu a při výdechu proud vzduchu proudí z tvých plic. A při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. Je to podobné, jako když plaveš styl prsa, nádech, výdech a splývej. A při tom splývání je tvoje mysl zcela prázdná. Nádech OM, výdech KHA a splývej. Plně se koncentruj na svůj nádech, na svůj výdech a pak je mysl zcela prázdná. A při tom splývání cítíš, jak klesá hlouběji a hlouběji do svého nitra. Zpomalují se tvé mozkové a ty klesáš hlouběji a hlouběji do svého nitra. A nyní se soustřeď na své třetí oko a přijmej co největší množství energie třetím okem doprostřed hlavy do šesté čakry.
a při výdechu kchál. Tato energie proudí všemi směry. A při nádechu om cítíš, jak ten proud energie proudí čelem do tvé hlavy, do tvé šesté čakry. A při výdechu kchál cítíš, jak ta energie proudí všemi směry. Přímo fyzicky můžeš cítit tlak na svém čele, jak ta energie proudí dovnitř. A při výdechu kchál přímo fyzicky můžeš cítit, jak tato energie proudí všemi směry a tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přijímáš stále větší množství energie doprostřed své hlavy a stále větší množství energie tlačí zevnitř na stěny tvé hlavy. A přímo fyzicky cítíš, jak se tvoje hlava rozšiřuje a rozšiřuje. A cítíš, jak s tím se rozšiřuje i tvé vědomí. Dostáváš se do stavu rozšířeného vědomí. Tvoje mozkové rytmy se zpomalily do hladiny alfa a ty přestáváš vnímat své tělo a své okolí. Je to velice příjemný stav uvolnění, stav relaxace. Prožij si tento pocit. A nyní si uděláme ochranné vajíčko a soustřed se na sedmou čakru a přijmej co největší množství energie sedmou čakrou do první čakry a odtamtud tato energie proudí všemi směry jako nafukovací balónek. Červená energie první čakry a vytváří první vrstvu ochranného vajíčka. A znovu energie proudí sedmou čakrou do druhé čakry. A ty vnímáš, jak toto energie, oranžová energie druhé čakry, vytváří druhou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A opět energie proudí sedmou čakrou do třetí čakry. A při výdechu krásná žlutá energie letního slunce vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do čtvrté čakry. A při výdechu krásná zlatozelená barva energie lásky vytváří další vrstvu tvého ochranného vajíčka. A energie proudí sedmou čakrou do páté krční čakry a při výdechu bledě modrá barva energie blankitného nebe vytváří další ochranou vrstvu tvého ochranného vajíčka. A znovu proudí energie sedmou čakrou do šesté čakry a při výdechu krásná indigová tmavomodrá energie vytváří další ochranou vrstvu. A naposledy energie proudí sedmou čakrou všemi směry a vytváří poslední vrstvu krásné purpurově fialové energie. A nyní přijmi energie sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu zlatozelená energie vyplňuje celé tvé ochranné vajíčko. A naposledy energie proudí sedmou čakrou do srdeční čakry a při výdechu tato energie srdeční čakry, energie lásky, vyplňuje celé tvé tělo.
každý orgán, každá buňka je nyní naplněna energií lásky. Prožij si tento nádherný pocit být naplněn láskou. Nyní se opět koncentruj na svoji sedmou čakru a přijmej co největší množství božské čiré energie, která jako vír o spirále proudí sedmou čakrou do tvé srdeční čakry a odtamtud všemi směry ven. S každým dalším nádechem cítíš, jak proudí stále větší množství energie. Opět při každém nádechu OM a při každém výdechu KHA. S každým dalším nádechem proudí stále větší množství energie sedmou čakrou do tvé srdeční čakry. A s každým dalším výdechem KHA proudí stále větší množství energie z tvé srdeční čakry. Cítíš, jak se tvoje srdeční čakra rozšiřuje a zprůtočňuje. A cítíš, jak daleko do vesmíru se odplavují všechny bloky, stíny a nečistoty a vesmír je zpracovává na pozitivní energii. Nyní cítíš, jak tato energie proudí stále silněji, jak se tvoje srdeční čakra rozšiřuje a jak ti touto čakrou protéká stále větší množství energie všemi směry do celého tvého těla. Celé tvé tělo, každý orgán, každá buňka se naplňuje krásnou energií lásky. Je to nádherný pocit. Nyní se soustřeď na to, jak tato energie stále protéká. Už se nemusíš koncentrovat na nádech a výdech, ale přímo vnímáš, jak ta energie proudí ze sedmé čakry do srdeční čakry a odtud pak všemi směry. A nyní se soustřeď a tok energie lásky ze srdeční čakry přesměruj tomu člověku, té bytosti, která je ti v tomto životě nejvíce nesympatická. Může to být kdokoliv blízký, může to být jakákoliv jiná bytost. Nemusí to být jenom člověk, může to být živočich nebo rostlina, prostě kdokoliv. Plně se koncentruj na to, jak tebou ta energie protéká a proudí ze srdeční čakry vybrané bytosti. Přímo fyzicky můžeš vnímat proud energie z tvé srdeční čakry do srdeční čakry té bytosti. Přímo vidíš, jak ta bytost
začíná zářit. Jak ten proud energie z tvé srdeční čakry proudí srdeční čakrou té bytosti do celého jejího těla. A cítíš, jak je tato bytost, které posíláš lásku, nádherná. A cítíš, jak tuto bytost miluje. Nyní se soustřeď a tok té energie přesměruj k další bytosti, popřípadě skupině bytostí, ke které cítíš nesympatie. A opět vnímáš nádhernou zářivou zlatozelenou energii tryskající z tvé srdeční čakry a proudící do srdeční čakry té bytosti nebo těch bytostí. A stále vnímáš, jak energie proudí tvou sedmou čakrou do tvé srdeční čakry. A tato energie proudí k vybrané bytosti nebo bytostem. Opět můžeš vnímat, jak ta bytost nebo ty bytosti začínají zářit. Jak energie tvé lásky tyto bytosti prozařuje. Jsou to nádherné bytosti, jedinečné v celém vesmíru. Mají zde nezastupitelnou roli a ty cítíš, jak je miluješ. Nyní se soustřeď a přesměruj tok energie k té bytosti nebo bytostem, o kterých si myslíš, že energie lásky nejvíce potřebují. A opět vnímej tok zářící energie z tvé srdeční čakry, jak proudí do srdeční čakry té bytosti nebo těch bytostí. A vidíš, jak tyto bytosti začínají zářit, jak se z nich stávají nádherné, zářící bytosti a cítíš, jak je miluješ. A nyní se soustřeď a představ si před sebou zrcadlo, krásné, čisté zrcadlo s nádherným rámem. V zrcadle vidíš jakési zvuky energie, jakoby takovou mlhovinu, takové chomáčky energie, které se začínají zhlukovat a vytvářejí bytost. Ta bytost dostává konkrétní podobu a vidíš, že ta bytost, to jsi ty. A opět přijímáš energii sedmou čakrou do srdeční čakry. A posíláš bytosti v zrcadle energii ze své srdeční čakry do její srdeční čakry. A vidíš, jak tato energie z její srdeční čakry proudí všemi směry. Jak celá ta bytost začíná zářit. Vidíš, jak se začíná usmívat. Je to nádherná bytost,
nádherná zářící láskyplná bytost, nádherná role v této inkarnaci. Naplno cítíš lásku k této bytosti. Cítíš, jak miluješ tu zářící bytost v zrcadle a miluješ ji takovou, jaká je. Je to ta nejdokonalejší role, nejvhodnější role pro tuto inkarnaci, pro tento život. Je to nádherná role nádherné bytosti, kterou nelze jinak než milovat. Cítíš lásku k této bytosti v každé buňce svého těla. Přímo fyzicky cítíš, že i tato bytost v zrcadle tě miluje. Láska k tobě z ní přímo vyzařuje. Tak jako duše cítí lásku ke svému egu a ego cítí lásku ke své duši, tak miluješ bytost v zrcadle a ona miluje tebe. Nyní již vidíš, jak ta bytost v zrcadle začíná vysílat energii ze své srdeční čakry do tvé srdeční čakry a vidíš, jak se tyto energie prolínají. Je to nádherné milovat sám sebe a být sám sebou milován. A nyní vnímáš, jak tato bytost pomalu ze zrcadla vystupuje a přibližuje se k tobě, až s tebou zcela splývá. Jste jedno tělo, jedna mysl, jedna duše. A ty víš, že už navždy budeš milovat sám sebe nebo sama sebe. Je to cit, který už se nezmění, který už tě bude provázet do konce života. Láska k sobě změní tvůj vztah ke všem bytostem a všech bytostí k tobě. Je to zázrak. Nyní se soustřeď a vnímej, jak se v zrcadle zhmotňuje další bytost. A jsi to opět ty, ale v minulé inkarnaci. Je to tvoje role v minulé inkarnaci. Vidíš sebe ve své minulé inkarnaci. Můžeš být žena nebo muž. A začínáš posílat lásku i této bytosti do její srdeční čakry. A opět vnímáš, jak tato bytost začíná zářit. A cítíš, jak i tuto bytost miluješ. Jak miluješ svoji roli z minulé inkarnace, protože to byla nádherná role. Jedinečná role v celém vesmíru a celé jeho historii. A nyní si představ, jak se vedle tohoto zrcadla objevilo další zrcadlo. Nádherné čisté zrcadlo. A opět se v něm zmotňuje další bytost. Opět si to ty v jiné z předchozích inkarnací.
posíláš této bytosti lásku ze srdeční čakry a vidíš, jak tato bytost začíná zářit. Je to nádherná bytost, nádherná role, jedinečná v celé historii vesmíru. A opět cítíš, že i tuto bytost miluješ. A nyní vidíš, jak se i vedle tohoto zrcadla objevují další a další zrcadla. Je to nekonečná řada zrcadel, která jde hluboko do dějin času. A v každém tom zrcadle je jedna z tvých rolí v některé z inkarnací. Opět cítíš lásku ke všem těmto rolím. Všechny bytosti ve všech zrcadlech září. A tak, jak cítíš lásku ke všem těm rolím, cítíš, jak ty, jako duše, miluješ všechny své role. A tím, jako duše, miluješ sám sebe. Je to nádherný pocit milovat sám sebe na úrovni duše. Nemiluješ jen ego v tomto životě, ale všechna ega, všechny role, které jsi kdy prožil nebo prožila. Miluješ sám sebe jako podstatu svého bytí. A nyní se pomalu navracej zpět. Začni vnímat své tělo a své okolí. Rozíbej ruce a otevři oči. Děkuji. Tak, máme za sebou další krásnou meditaci. A jak jsem předpokládal, tak to žádné otázky teď už nejsou, protože většinou lidé meditovali a proto neměli čas psát otázky. Míro, máme 5 minut teď nakonec. A já tě neslyším. Že jsi říkal, že tam ještě máš otázky. No. A oni ti zmizeli během meditace. Ne, to nebyly otázky. Já jsem říkal, že jsou buď dlouhý takový, nebo... Počkej. Ne. Opravdu tady nic není. A co je teda dlouhý? Ne, to jsou nějaké úvahy, jako jo, to a navíc to nemá vůbec není k tématu. Takže není. Tak to je taková... ale pozor, teď někdo volá, tak já ho rovnou vezmu do vysílání. Davide, jsi to ty? No, zdravím, slyšíš mě? Slyším, ale málo, nicméně já si tě přidám klidně, povídej. Je to lepší? No, moc ne, ale... Cože? Tak už je to lepší? Teď je to lepší, ano. Tak povídej, ty jsi zachránil situaci, povídej. Tak já bych chtěl poděkat panu Zelenkovi, já jsem byl teď na přednášce jeho v sobotu tady v Ostravě, bylo to super, děkuji moc. Jo. A nebylo to neděle? No nic, dobrý, no v neděli ano. Byl jsem blízko. A
Děkuji moc teda, tam bylo to skvělé, ta vlastně jak tam tu meditaci, tak dali jsme hodně lidí, bylo to cítit, bylo to znát, že lidi mají zájem a jen tak dál určitě ty setkání mají nějakou důvod a tak dále. A co se týká toho, no já jsem tady posílal Pavlovi, ale to tak řeknu jednoduše, že vydali novinky takovou zprávu, že v Německu prý není recese, protože HDP se za 3 měsíce zvedlo o 0,01%. To je jasný signál, že recese není. To je taková malá perlička na konec, protože to je jasný signál, že se budeme mít lépe a ještě lépe. Tak jo, děkuji moc krát, Pavle. Syna už je 59, takže já to nechám, aby to ukončil. Ano. A děkuji ještě, a ještě bych poděkoval za dnešní meditaci, samozřejmě byla úžasná. Děkuji moc, pane Zelenko, díky moc. Tak jo, Davide, děkujem, měj se hezky a Míro, co ty na závěr? Já jsem jenom chtěl říct, že momentálně je možno tuto meditaci si pustit zatím jenom při opakování pořadu, ale doufám, že už se v brzké době podaří dotáhnout ty webové stránky a pak samozřejmě bude možné si ji stáhnout. Buď to přímo z webových stránek, nebo z ulož to, jak to bylo doposavat. Ale myslím si, že už, že snad já naštěstí pracuji na mém webu teda odborníci, protože to už jako opravdu nejsem odborník v těchto oblastech, takže teďko přesně nevím, ale myslím, že to bude ty meditace stáhnout přímo rovnou z toho webu, takže to bude jednodušší, než to bylo posadit, kde se to stávalo přes uložto, což některým lidem trochu dělalo problémy, protože se tam musí zadat nějaká písmenka a podobně. Tam je to problém, protože tam to taky samozřejmě, ale tam to šlo hrozně pomalu, prostě pokud to není placené. No, jestli pro někomu připadá 3 minuty pomalu, ty meditace mají, třeba tahle meditace má asi 17 mega, tak to jako... to stáhne všechno do 3 minut, že? No jo, no, ale jsou tam... Prostě jde to tam hrozně pomalu, no, prostě na mý poměry. Já jsem řekl těch 17 mega, tak za půl vteřiny. Tak teďko ta 5G prý má mít 1,7 giga za vteřinu, no tak potom už bych třeba spokojený. To já mám skoro už taky, mám skoro i teď tolik. Dobrý. Tak jo. Takže já se rozloučím, nashledanou, dobrou noc. Já se tak teď rozloučím. Jenom vás chci pozvat zítra, vážení posluchači, diváci, na můj pořad. Od 21 hodin bude to zkoumavka. To znamená, budeme zkoumat různé manipulace a podobně různých mainstreamů. Teď potom 17. 11. myslím, že toho bude až dost. A buďte aktivní s náma a volejte a pište nám, co se vám taky na těch manipulacích ze strany veřejnoprávních médií nelíbilo. My to potom zhodnotíme a věřím, že i ty média, kterých se to týká, takže se chytnou trošičku za nos, i když to jsme asi moc velký optimistí, ale kdo ví. Mějte se moc krásně, hezký večer a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Dobrou noc, nashledanou. Já jsem lásky plná, zářící bytost. Já jsem lásky plná, zářící bytost. Zajímavé.